Příjemné čtvrteční odpoledne, zdravíme vás z 8000ových Benátek nad Jizerou. Malé městečko ve středních Čechách dnes žije fotbalem, protože před místním fotbalovým klubem SK Benátky nad Jizerou je historický zápas, protože k utkání třetího kola MOL Cupu sem přijela slavná pražská Slavia, celé město je od rána na nohou. Ale třeba budeme milé překvapení. Jindřich Trpišovský tu sestavu samozřejmě hodně protočil, protože v tom náročném programu, který Slavia má, někteří hráči potřebovali trošku volnější paska. Domácí Benátky teď zacouvali před vlastní pokutové území. Slavia to zkouší centrovaným míčem na první tyč, je z toho gól, který dává Mojmír Chytil. Slavia v Benátkách vede 1-0. Chytila. Ještě jednou uvidíme, jestli se dotknul míče právě on. Já bych řekl, že ano. On letí na zadní, kam nabíhají právě hlavičkáři Slavie a je z toho druhý gól v síti Martina Kellera. Krásný Juráskův centr a ještě lepší výskok a zakončení Mikuláše Konečného. Taká na nabídku do šestnáctky, Jurásek, Trédl, ten už odcentruje, dobrý balón na Valema, který dává na 3-0. 27. minuta, třetí slavistický střelec, třetí gól. Po necelé půlhodice zápasu tedy mají slávisté na svém kontě luxusní třígólový náskok po té, co se prosadil 24-letý Konrad Valem. Konrad Valem teď už zastavil svůj pohyb, vzal to na sebe, tohle je gól, který by neměl platit, ale platí. V první fázi to vypadalo na offsideové postavení, ale branka uznána, takže 4-0 pro Slávy a úspěšným střelcem Alexandr Bužek. Tenhle záběr nám pochopitelně moc neprozradí o potenciálním offsideu Buška, ale už jsme to zmiňovali na začátku přenosu, není k dispozici video, takže gól bude 100% uznán. Zazuje dopředu a tam je právě Žitka, který zase nabírá rychlost, uvidíme, zda plákne Ogbuovi, ten se ho snaží zakřižovat. No a Žitka ukázal, že rychlost je o předností a Benátky nad Jizerou dávají gól! Tohle bude drah. A tohle si vychutnejte z opakovaných záběrů ještě jednou. Patrik Žitka, útočník České fotbalové ligy, třetí nejvyšší soutěže, hrající za Benátky nad Jizerou. Proti němu Igo Ogbu, muž, který hrál nespočet evropských zápasů a takhle ho Patrik Žitka vykoupal. No a dává gól a Benátky vedou ve druhém poločase nad Slaví 1-0. A výdečních vteřinách Patrik Žitka. Dnes to opravdu nebylo na to, aby Benátky přes Slávy postoupily a byl to velmi sympatický výkon a slávisté si samozřejmě v úplném poklidu dokráčeli k postupu do osmifinále MOL Cupu 4 góly v úvodní půlhodině.